Tak stovku volným způsobem jsme začali fenomenálně, doufám, že v tom budeme pokračovat. V tomto finále se představí na dráze 1 Aneta Kosobudová, Slavia Plzeň, domácí závodnice. Na dráze 2 Kateřina Kašková, Ústecká akademie plaveckých sportů. Dráha číslo 3 Kateřina Dvořáková, Olymp Praha. Na dráze 4 Petra Gebauerová, Klub plaveckých sportů Ostrava. Na 5 Adéla Teclová, Sportklub plavecký areál Pardubice. Na 6 Dominika Geržová, TJ Krnov. Na dráze 7 Eva Huclová, Slavia Plzeň. A na dráze 8 Dominika Dolničková, Kometa Brno. Petra Gebauerová, Klub plaveckých sportů Ostrava 58-68, Adéla Teclová 59-94 a Kateřina Dvořáková 1-0-0-0-2. To jsou výsledky finále starších dorostenek a my se přesuneme do finále mladších dorostenců na stejné trati. Připomínám vyhlášení výsledků, které proběhne po doplavání starších dorostenců.